Takže zdravím všechny nadšence vojenské techniky. Finální montáž. Podválník se spravili, teď to akorát montujeme. Celé jsme to rozpálili, svářili a teď to akorát montujeme zpátky, takže uvidíme, jestli to bude všechno OK. Dostali jsme návod použití, nebo sehnali jsme návod použití podválu, takže teďka by to mělo být sice pozdě, ale mělo by to být dobrý. No. Co, nejde to? Teďka akorát musíme dát zpátky písnicu, která jsme samozřejmě opourvali, tak jsme to teď švařovali. Že, Karle? Takže mělo by to být zase OK. Takže další video, jak to budeme nohou spouštět. Takže teď jenom nasadit písnici do oka. Že? Vlastně čep do oka. OK, vytoč.